davanti. Levá dvě. Bacha. Levá jedna, pravá jedna, levá dvě, sto. Bacha. Pravá čtyři, sto. Levá jedna, 150. Levá tři, 150. Pravá tři, 70. Bacha. Levá sedm, pravá dvě, 100. Levá čtyři, neřeš, pravá pět, utáhne, přes horizont. Bacha. 50, pravá pět, dlouhá, 30, levá pět, neřeš, 200. Pravá tři, levá čtyři, utáhne, přes horizont. Pravá čtyři, drž se na levo. Levá jedna. Pravá jedna, to. Bacha. Drž se na pravo. Sto. Levá tři, to. Pravá tři, sto. Pravá jedna.